Unikátní prosklené designové interiérové stěny se už více než 10 let vyrábějí v Popůvkách u Brna ve společnosti MILT. Ta je tak jedním z předních dodavatelů stavebních firem nejen v České republice a na Slovensku, ale její realizace najdete i v Austrálii nebo v Singapuru. Zabýváme se vývojem, výrobou, realizací a instalací interiérových systémových příček, mobilních stěn a různých modulárních řešení do výroby a průmyslu. Společnost MILT tak musí sledovat nejmodernější designové, ale i technologické trendy, aby dokázala uspokojit čím dál náročnější požadavky investorů, stavebních firem a architektů. Jedním z důležitých pomocníků je pro ně software Autodesk Revit, který využívá metodiky BIM neboli Building Information Modeling. Tato moderní metodika má hned několik pozitiv. BIM a pro stavební firmy a jejich subdodavatele, zejména pro výrobní firmy, je dobrý v tom, že pomáhá zautomatizovat celý zakázkový proces, to znamená od stavebního projektu až po finální realizaci u výrobní firmy. Stavební firmy používají BIM komponenty, výrobních komponent nebo výrobců a na základě toho jsou potom schopni z těchto stavebních projektů dělat rychle a efektivně výkazy, které potom slouží pro výrobní podniky, aby dokázali rychle připravovat kusovníky a efektivně připravovat výrobní příkazy a procesy. Šetří nám to čas. Šetří to čas hlavně investorům i projektantům, protože můžou velmi jednoduše investorovi ukázat vlastně finální vizuál toho projektu, interiérové řešení a v případě jakýchkoliv změn ty potom můžou velice rychle, svižně zapracovat. Práci v tomto BIM systému Autodesk Revit pozitivně hodnotí i technici společnosti. Nakreslím si příčku a zároveň, když tu příčku nakreslím, tak mě z toho vyjdou i data, které potřebuji pro zpracování kalkulace. To znamená veškerý kusovník materiálu a zároveň vlastně i cena těch jednotlivých komponentů. Jedním z největších benefitů využívání řešení Autodesk Revit pro návrh konkrétního stavebního projektu je precizní vizualizace s možností prezentace několika variant provedení během pár sekund. A to se nebavíme jen o statických obrázcích. Současné technologie umožňují projektantům a výrobcům stavebních komponent prezentovat investorovi návrh v trojrozměrném prostředí s reálnými vzhledy materiálů, stavebních prvků a konkrétními světelnými podmínkami stavby dle její orientace s možností simulace chůze nebo průletu v takovémto objektu. A to na úrovni těch nejkvalitnějších fotorealistických vizualizací. Z prvky virtuální reality je pak takový zážitek ještě dokonalejší. Nejatraktivnější na této formě prezentace je i fakt, že takováto vizualizace v prostředí Autodesk Revit je současným výstupem běžné práce projektanta, případně technika výrobní společnosti. Takzvaný BIM for Manufacturing, neboli BIM pro výrobce stavebních komponent, je postavený na produktech společnosti Autodesk, které implementuje společnost CAD Studio. Více informací je k dispozici na www.bimfo.cz nebo www.catstudio.cz.